Magnesia Litera, nominace. Patrik Ouředník, Anti-Alkorán. Ve Francii žijící spisovatel ve čtveřici esejů o islámu a islamismu předvádí, že kritika opřená o logiku a fakta je nejlepší reakcí na každý pokus vidět realitu zkresleně. Obhajuje civilní podstatu současné evropské kultury a přesvědčivě argumentuje rozborem pojmů, kontextů a historických asociací. Je precizní a stylisticky elegantní, satiricky pichlavý v nejlepší havlíčkovské tradici. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 2020 na Artu.